Ahoj, tady je Rajneesh. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u věšteckého balíčku, což je věštění na pokračování. My se letos setkáváme po třetí a navazujeme z minula na kartu kola štěstí. A říkal jsem vlastně v minulém věšteckém balíčku, že uvidíme, kam se nám to protočí. Řešili jsme milenectví, šťavnatost toho života a také to, že to kolo štěstí potřebuje projít tou fází, kdy to kolo dře o kameny dole a kdy nás vlastně rozdrtí, takže pojďme se podívat na to, kam jsme se v té jakoby dostali, jestli už jsme alespoň kousek za, jestli se už zvedáme s tím kolem a nadechujeme se. Teď když to říkám, tak mi úplně vystupuje v hlavě scéna z filmu Dlouhý polibek na dobrou noc. Tuším, že se tak jmenuje. A tam je hrdinka připoutaná k tomu kolu a oni ji spouštějí pod tu vodu a zase ji vytahujou ven. Tak to se mi teď úplně vybavilo. Možná by nebylo od věci ten film zkouknout. Dlouhý polibek na dobrou noc. Tak. Co karty ukáží. Chodí mi tři varianty. Možná byste si mohli jednu vybrat. A jednu kartu, tu zakončující, která nám ukáže, kam se všichni, ale víceméně dostaneme. Tak, a v té první variantě je vidět, že to jde tak nějak všechno rychleji k té rovnováze. A to proto, že už jste vlastně ty věci, když jsem u nich minule mluvil, věděli. Takže tam jste z toho získali zisky a konec konců i k těm ziskům vás to dál vede. Tím, že jste to věděli, znamená, že jste už v té fázi byli nebo jste to už prožili, takže jste to cítili jako takové shrnutí a víceméně jste se otřepali jako kachna, která vyleze z vody, teda já nevím, jestli se kachny otřepou, když vylezou z vody, ale prostě jste ze sebe schodili ty kapky vody a už jste vyrazili jakoby směrem k novému cíli. V té druhé variantě je vidět, že tam bylo takové, jakože no, když tady máme tu kartu síly, tak mi úplně chodí říct, no to je teda síla, jako to, co mě čeká. Že tam bylo víceméně takový ten postoj, tak tohle teda jako nechci, tohle teda jako není se mnou v souladu. Že tady je jako přidržení se toho, co je pro mě důležité. Jako kdybyste zareagovali na ten výklad, to se mě netýká, já to mám jinak a je to v pořádku. A přesto je tady vidět, že jste udělali nějaký odvážný krok k tomu, abyste se stali, a teď to zopakuju, tou milenkou, protože tahle karta nám padla vlastně i minule, nebo milencem, pokud jste muž. Je tady vidět jako odvaha být v té své erotické energii. Takže možná proto tam mohly být ty zatnutý zuby, jako to má tady ten panáček na té kartě, jakože to se mě netýká. Takže pro vás to mohlo být jenom spíš ujištění o tom, že to máte jinak a je to v pořádku, že jdete svým směrem. No a pak tady je ta třetí linie a ta ukazuje na určitý ztráty.
který přišly potom. Konec konců věž, kterou tady máme, se minule dotýkala císaře, že opouští domov, takže tady mohly být nějaké ztráty. A konec konců nám jdou i dvě věže takhle po sobě, i když druhá věž je v desítce mincí. Takže tadyhle se nám jenom potvrdilo v téhle té lince, že tady někdo opouští skutečně domov, za někým ten císař dochází. A pro někoho z vás to bylo prostě pomenování pravdivé skutečnosti a teď je to o tom, jestli s tím máte něco dělat nebo ne. Trošku tam cítím jako rezignaci, ale ne teď v tom špatném slova smyslu. Jo, ve smyslu, OK, tak vím tu pravdu, vím, že můj muž má milenku, nebo vím, že moje partnerka má milence, možná mi to konec konců i takhle teď vyhovuje, nevím, jak to bude dál, počkám si, co mi k tomu přijde. Takže je vidět, že ty postoje, které jste zaujali k té předchozí věžbě nebo postoje, tak jak to máte, tak se nám to tady krásně zobrazilo. Každý si z toho něco vybral a teď je otázka, co všichni máte společného. Máme tady kartu okovů. No, mně chodí teď ty okovy vyložit jako spoutanost. Okovy, které poutají, a pak mi chodí říct okovy, které poutají do té doby, než si uvědomím, že vlastně jsou přeseknuté, že můžu mít na nohách ty okovy, ale nejsem k něčemu přivázaný, takže i když těžkým krokem, tak můžu z něčeho odejít. A když si vezmeme ty jednotlivé cesty, tak tady jsme říkali, že to těžké je za vámi a že teď jdete do fáze těch zisků, takže i přesto, že tam něco těžkého bylo, tak v rámci svých možností můžete dosáhnout určitého úspěchu. I když se mi chce říct, nad očekávání dobrého úspěchu. Já neříkám nutně ve financích, ale jako životního. Takže ty okovy nevnímám jako, že vás podráží, ale naopak vás motivují. Jo? A najdete způsob, jak ty okovy sundat. Jo? Jestli použijete nějaký velký pilník. Teď, když o tom hovořím, tak celou dobu mám pocit, že ty okovy jako popraskají sami. Možná proto, že tady jsou ty karmické hodiny u vás. Jo? Že vlastně ještě nějaký čas za vámi má jít stín toho, co bylo, a pak ve správnou dobu to praskne a vy se osvobodíte a to bude tam vlastně vaše největší výhra. A v tom druhém případě ty okovy cítím jako, že dovolím si nevidět teď všechny věci. No, dovolím si nevidět a nepotřebuju zkoumat, jestli ten druhý někoho má nebo nemá. Že vlastně akceptuju v sobě to, že nemůžu mít všechno pod kontrolou. A jestli se ty věci mají dít, tak se dít budou. A já nejsem ten, kdo to posoudí. Zajímavé je, že v téhle lince nejvíc cítím tu mumifikaci, o které jsem hovořil minule, že asi jste zřejmě vy sami prošli nějakou proměnou, chodí mi říct i fyzickou. Možná jste prošli nějakým obdobím, řekněme, transformačním, že jste jako na nějaké úrovni zemřeli a na nějaké úrovni jste se zrodili a možná jste prošli nějakým přechodovým obdobím, jo? A chodí mi, že vaše tělo je vlastně zástupcem intuice, že vaše tělo vysílá jasné signály, co se mu líbí, co se mu nelíbí. Jo? A úplně mi chodí to přirovnat k jednoduché věci, a to, že si můžete třeba u filmu, který sledujete, říkat, že vás vlastně vůbec jako nevzrušuje, ale fyzicky vám bude bušet srdce u něj. A vy se budete jenom podívat, tak já jsem v klidu, ale srdce mě buší. Jo, že to tělo tímhle způsobem bude hovořit. A v tom třetím případě mi ty okovy chodí jako ta pravda, která tu byla nebo je vyjevená.
A já nejsem teď ten, kdo to musí rozčísnout, rozhodnout. Zároveň tam nechodí, že byste byli obětí, ale cítím v tom, jo, i to je součást mého života. A já to přijímám, já to akceptuju. Je v tom určitá úleva. Je v tom určitá úleva. No a my se příště podíváme na ty okovy, protože to bude naše pokračovací karta. A podíváme se na to, co se vlastně vyjeví za nějakou dobu ve všech těch třech případech. Tak se budu těšit příště. Pa, pa.